Já jsem Michal Matuška, jsem jeden tady z party superkoderů a dneska vám přijdu, jsem přišel ukázat takovou přednášku nebo techniku, na kterou jsem přišel při svých lapálích s SVGčkem. Na začátek bych se vás možná chtěl zeptat, kolik lidí z vás tady pracuje s SVGčkem nebo kdo ho používá na webu? Kdo ho používá víc než ikonky? A kdo používá interaktivní ilustrace SVGčkový? Super, takže ten problém si vyřešil jsem pro sebe. Chci vám ukázat, ta přednáška není možná ani tak o tom jako SVG jako takovým, ale možná o tom toolingu, že vlastně vy používáte nějaký nástroje, který vám jako výsledku můžou řešit mnohem víc věcí, než na první dobrou si myslíte. Tady ta přednáška začala jedním projektem. Byl to projekt pro Monetu, Moneybank a Bene Plus. Byla to soutěž a ta soutěž byla koncipovaná tak, že byla nějaká budova, kde bylo 23 obchodů a v tom obchodě se objevovala kočka, vy jste museli hledat. A každý ten obchod ve chvíli, kdy jste ho rozklikli, tak měl nějakou animaci. No samozřejmě ta animace byla udělaná pomocí SVGčka, nebo celá ta ilustrace byla pomocí SVGčka, je to možná matně trošku vidět. Bylo to celkem crazy a bylo to celkem dost práce, jo, naštěstí mám slide ještě, kde to je víc vidět. Bylo to dost práce si ty podklady jako připravit, jo. Znáte to typicky, designer vám pošle nějaký podklad, s kterým chcete pracovat a ono to úplně jako do toho kódu, že jo, to nevezmete jedna ku jedné, to co vám připraví, takže ten problém se násobil tím, že těch ilustrací bylo tolik. Kde ten problém je skrytej vlastně? Normálně, když byste takhle implementovali ten jeho zdroj, vlastně přímo to, co vám pošle ten grafik. A teďka to chcete dát do toho svého kódu, protože když chcete dělat interaktivní ilustrace SVGčkový, tak musíte ten kód vyexportovat a vložit ho normálně jako do své HTML stránky. To je jediná varianta, jak dosáhnout té největší interaktivity, kterou SVGčko nabízí. Takže prostě půjdete, uděláte si export z toho vašeho grafického editoru, uděláte si nějakou optimalizaci, protože to, co leze z těch editorů, tak je většinou vlastně nějaký pseudokód, který byste chtěli zoptimalizovat. Uděláte si tam nějakou manuální úpravu, pošolicháte si ty vrstvy, pojmenujete si je, uděláte si tam třeba nějakou BEM organizaci toho CSS. No a pak to zobrazíte v prohlížeči. Napadá vás, co z těchto kroků může být ten problém? No, oni tam jsou vlastně ty problémy dva, ono to je vlastně všechno tady tohle. Vy vlastně teďka ve chvíli, kdy tohle uděláte, kdy uděláte nějakou tu optimalizaci, proženete to ať už nějakým nástrojem online nebo čímkoliv a uděláte tam nějakou tu textovou manuální úpravu, nebo tu kódovou úpravu, tak vlastně v tu chvilku vy rozbijete ten single of truth, jo? Ten symbol responsibility of truth. Že vlastně najednou nemáte prostě jenom jeden zdroj té pravdy. Vlastně máte grafiku, za grafiky něco musíte vyprodukovat a až to, co z toho vyprodukujete, teprve zobrazujete tam v tom prohlížeči. Takže vlastně to je ten základní problém. Na to je potřeba se podívat trošku blíž. Hlavně z důvodu, že se vám pod rukama jako můžou dít do zásadní věci. Že jo? Tady typicky prostě vy naimplementujete 23 ilustrací, všechno se vám nádherně hejbe, všechno jste si tam přeprogramovali, jo? Pojmenovali vrstvy, ručně jste si to všechno poupravovali a pak vám přijde mail, a v tom mailu prostě zazní, že tři ilustrace jsou upraveny a pravděpodobně budou ještě další ty ilustrace upraveny. Tak v tu chvilku prostě máte chuť toho designera prostě zastřelit. Jo? To je jediný řešení rozumný v tu chvilku, který se vám nabízí. A, nebo spíš toho klienta možná. No a že tímhle jedním mailem to jako zpravidla nekončí. Že? Těch mailů prostě přichází jako v úterý vám přijde ve čtvrtek další, pak v sobotu, když máte někde leháru, prostě, tak vám přijdou ty maily tři pro jistotu a v pondělí se nestačíte divit. A vlastně ten problém nastává tady, že jo. Vy jste si ten kód nějakým způsobem zoptimalizovali do toho, abyste ho byli schopni v tom prohlížeči používat. No ale najednou vy už prostě tomu grafikovi nikdy nedodáte zpátky jako ten váš upravený zdroj, protože je to nějaká vaše modifikace, kterou jste si udělali. A ten editor pravděpodobně s ní ani nepočítá. Nebo určitě s ní nepočítá. A tady tohle breaku já jsem se chtěl zbavit. Já jsem dlouhý léta používal na to takový jako nějaký mechanismy, který jsem si prakticky ukládal jsem si nějaký skripty, které mi to nějakým způsobem filtrovaly. A furt jsem se zamýšlel nad tím, hele, já bych to chtěl nějak automatizovat. Dlouho to trvalo,
než jsem na to řešení přišel. Vlastně musel jsem vymyslet tu super flow, že? Na to, co jsem s tím vlastně chtěl udělat. Já jsem se chtěl všeho zbavit, já jsem chtěl jenom udělat nějakou editaci v grafickém editoru a hodit to do prohlížeče, nic víc, nic méně. A hlavně se zbavit toho, že bych najednou já pracoval nad tím kódem jinak, než, nebo nad tím zdrojem jinak, než ten grafik. Chtěl jsem mít prostě jeden zdroj té pravdy. A aby jsme ho společně editovali. Co jsem k tomu využil? Já tady to stáhnu na nástroje, který používám já, který máme nějakým způsobem v DevStacku. Už jsem si ověřil, že se to dá vyměnit za různý. Jo? Místo Illustratoru můžete použít Sketch, místo Nunchaku může být nějaký tweak. Je to prakticky jedno. Stahoval jsem to na to, co máme my v DevStacku pro ten projekt, takže vám to ukážu na tom. A vemte si z toho spíš tu ukázku toho, jak se nad tím dá přemýšlet. Tak, první co je, tak vlastně musíte si nastavit nějak ten grafický editor. V Illustratoru to moc nenastavíte, ale naštěstí v té CS-kové variantě vlastně v Creative Cloudu, tak už ten kód leze relativně dobrý. Už ta optimalizace toho SVGčka, toho výstupu je fakt jako dobrá, pokud tam neděláte nějaký jako velký cake s nějakýma super efektama, nějakýma ořezovýma cestama a tak. Dokud se budete držet nějaký základní věci, tak vám fakt vyleze úplně seriózní výsledek a jste schopni ho použít jedna ku jedné. Zajímavý co je, tak já používám v nastavení, a ukazuju to vlastně i ve svém školení, vygenerování toho kódu s prezentačníma atributama. Tady tenhle aspekt tam dávám proto, že ty prezentační atributy mají v SVGčku tu nejnižší váhu, tu nejnižší specificitu a já jsem ještě schopný pomocí CSS, když budu stylovat ten konkrétní element, tu vlastnost přebít. Jo, pokud se nastavím nějakou barvu bílou, výplň bílou, tak CSS s nějakým selektorem, když bych se k tomu konkrétnímu prvku dostal, jsem schopný to změnit na cokoliv. Takže proto používám prezentační atributy, protože ty jsou ty nejnižší, jsem schopný ještě dál editovat. A tady máme to nějakou úplně tu nejzákladnější optimalizaci toho kódu, toho výstupu. Tady je desetinných míst, jo, než nastavíte tam na jedna, myslím, že defaultně už to tam možná i nastavený je dokonce. A tak vlastně máte ten kód jako už ten základní nějakým způsobem zoptimalizovaný. Jo, aspoň je. Ještě je dobrý tady upozornit, že tady ty volby, tady ty další, tak se skrývají tady pod tím tlačítkem více voleb tam je v tom defaultu. Jo, více voleb, tady to máte. Jo, ještě jedna věc. Umístění obrazu, připojit. Když to neuděláte a dáte tam vložit, tak se vám vlastně všechny obrázky, které by nějaká bitmapa, kdyby v tom grafickém editoru byla, křivkovým, tak by se vám vlastně uložila v Base64 do toho kódu a to nechcete. Jo? Nechcete to nikdy prostě. Zapamatujte si, že do SVGčka žádný takový jako shit nepatří. Jo? Zbavte se toho, vždycky to chcete připojit, vždycky to chcete linkovat. A Base64 je ještě větší jako pruser, jako takovej SVGčku. Tak, proto abych vůbec mohl použít SVGčko inline, tak potřebuji do toho svého šablonovacího systému vůbec nějak dostat. Klasicky funguje, znáte možná z PHP, z nějakých jiných jazyků, klasický include. Jo? Takhle se vlastně v Nunchakách si načtu, ale načtí mi tady cestu ke zdroji ilustrace SVG. Já to tady dělám takovou special fintou, že vlastně si tady odevřu jak kdyby ukládání do proměnné. Tím, že tady vám dám set SVG, tak vlastně v tu chvilku vytvářím proměnu, která se jmenuje SVG a do ní se mě jako řetězec načte veškerý ten kód z toho include. No a pak, abych ho vypsal, tak musím použít tady ten filter save, protože jinak by mě to vyeskypovalo všechny znaky. Jo? Takže když dám save, tak se mi to vyprintuje jako klasický kód. Tak. Je potřeba si u toho nastavit ten GAL proces. Jednak teda Nunchaky jsou nějaký jako special jazyk na tvorbu toho HTML, je to nějaký templateovací engine, takže je potřeba z něho dostat toho HTML. Je tady prostě normálně klasický gulp task, najdu si templatey, nastavím si, kam mě to má kompilovat, nějaké základní nastavení a to je de facto všechno, do jaké složky mě to má vybuildit ty HTML templatey. No, nastavení watcheru. Nic zásadního, nebo nic, co byste neznali, možná nastavení SASu nebo z něčeho takového. Je to prakticky to stejné. Tak, když tohle uděláte, tak vlastně najednou už máte nainkludovaný vlastně ten kód v tom vašem HTML, takže vlastně už se vám tady normálně zobrazuje. Jo? A
tím, že já jsem teďka udělal úplně tu základní optimalizaci, že jsem si to nějakým způsobem uložil do SVG přímo z toho ilustrátoru a udělal jsem si nějaký základní prostě nastavení, tak aniž bych cokoliv dělal jako dalšího, tak minimálně to, že budu přesouvat tady elementy, jo, takhle si to uložím, tak se mě tady posunul. Jo. Teďka tam mám teda ještě nějakou nastavenou barvu, ukážu vám dál. Ale už jenom tohle nastavení prostě vám umožňuje minimálně pracovat s tím tak, že vlastně grafický editor vám říká to, jak vám to bude vypadat v tom prohlížeči. Jo. Už to neříkáte ručně. Minimálně ty pozice. Takže vlastně grafik vám teďka bude editovat vrstvy, bude se vám je nějak jinak seskupovat, někam posouvat, něco překreslovat. Vyexportuje vám vlastně zase SVGčko, nebo budete ho mít na Dropboxu, nebo na čemkoliv, to je jedno. A vlastně vy pořád fungujete nad jedním zdrojem a máte tu grafiku. Nic světobornýho. Nic světobornýho, jak jsem říkal. Chce to nějaký další magic, jo? Tohle jako, když vám ukázal tohle, tak možná si zatleskám sám a půjdu domů. A to, co je na tomto zajímavý, tak je vlastně přemýšlet nad tím, jak jsem tam ukazoval tady ten save. Tak to je de facto filtr. A vy jste schopní těch filtrů na to použít nekonečné množství. Jo? Za sebe řetězy, vlastně každý ten výstup toho předchozího filtru může být vstup pro další a tak dále. A do Nunchaku se pomocí tady toho Manage Environment Add Filter dají přidat custom filtry. A nedělá to v tu chvilku nic jiného, než to, co na jaké proměnné to zavoláte, tak ona vlastně zpracuje jako řetězec, zrovna tady v tom případě, protože to je řetězec, který vám tady přijde a nad tím řetězcem vy jste schopni dělat nějaké operace. Jo. Já jsem použil úplně hloupej, prostě find, replace, regular, hele, najdi mi SVG, tak přidej tam pro jistotu preserve aspect ratio, aby se mi to nerozbilo, když se to bude nějak zoomovat. Replaceu si tam nějaký tady ilustrátor má ve zvyku začínat pojmenování vrstev SVG ID, to se mi nelíbí, takže prostě si to odstraním, jo, a přidám si tam hlavně co, tak já si vždycky posílám nějaký IDčko té konkrétní ilustrace a tím si jak kdyby tady v tomhle případě si to dá suffixuju si ty IDčka, že mi se nestane konflikt těch ilustrací, těch IDček z těch ilustrací, jo, když bych měl těch 23 ilustrací a teďka bych je všechny jenom uložil a nainkludoval je do HTML, tak by mě tam uložil ten ilustrátor tady nějaký SVG ID 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nějaký čísla, ale když bych tam měl 23 jako různých ilustrací, jak bych měl ty IDčka se konflikty, takže tímhle to vlastně tím suffixem to jako řeší. Smažu nějaký atributy, které jsou nesmyslný, bla, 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 a pak co začíná být zajímavý, tak změním IDčka na klasy, to dělám tady, jo, IDčka vyměním na klasy, a klasy pro filtru, že tam odfiltruji nějaký zase baznech ty znaky, co tam ten ilustrátor sám vygeneruje. A tady ty tři řádky, tak mi umožní dělat ilustrátoru BEM. Ukážu vám to. Teďka, aniž bych tady teďka udělal nějakou úpravu, ale ukážu vám to tady, možná doufám, že to tady vyzoomuju teda. Aha, tak nevyzoomuju. Tak snad takhle aspoň. Tak taky ne. No tak. Vidíte to aspoň trošku? Jo, tady mám normálně vytvořenou grupu, ceiling, ceiling background, nějaký liney, světla. A je to vlastně tady tohle nahoře, tady ta skupina tady těchto elementů. A já jsem si vlastně teďka vytvořil v ilustrátoru úplně jednoduše strukturu, tak jak kdybyste to... Tohle mají pomocí layerů. Jo, to vám teďka tady ještě ukážu. Tohle je taková jako klasická panel vrstvy a designer vůbec neví, že to tam má. Jo? Ilustrátor vůbec neví, že tam něco takového existuje, takže to klidně využívejte, vy to můžete využívat. A pak, až to využijete, tak toto designera budete muset naučit, protože vlastně on by měl pak jako respektovat ten váš jako systém, který tam je. Ale já jsem si takhle normálně prostě vytvořil BEM architekturu vlastně v ilustrátoru. Aniž bych něco udělal, tak se mě vlastně vypublikuje do kódu, jsem schopný. Tak jak jsem zvyklý pracovat v klasickým CSS HTML, tak vlastně mám to takhle v tom ilustrátoru, v tom zdroji, v tom jednom místě.
No, jenže to můžete jít ještě jako s tím aj dál. Vy si můžete třeba vytvořit nějaký, tady zkusím tady zpátky zezoomovat, ať se tam trošku vidím. Si můžete vytvořit nějaký helper třídy a... Jo, super. Tak, já mám tam helper třídy, tady se teďka takhle animuji, jestli to víte, tak lehce ty trička. Jo, tady ty animace se vlastně kdyby takový minimalistický, nějaký rotace, nějaký scaly, nějaký translate a tak se opakovaly na příště ilustracemi. Takže já jsem si na to napsal helper třídy, těch bylo nevím, 5 třeba, a pak už jsem to jenom takhle jako strkal do těch pojmenování jednotlivých vrstev a vlastně jsem si tu veškerou dynamiku vlastně skládal v tom ilustrátoru, do kódu jsem vůbec jako, už potom nelezl. No, takže teďka já na jakoukoliv vrstvu, na kterou aplikuju tady tu název té vrstvy, Rotate Top, tak vlastně se mi to rotuje podle nějakého horního bodu té vrstvy. Jo, tak je nakreslená. Samozřejmě tady těch pravidel si tam můžu vytvořit víc, tady máte třeba ukázku toho, že mám tady vytvořenou třídu, Fill Red, jo, Opacity 50% a tím vidíte, že já jsem přebyl prostě ty barvy, které tam byly nastavený, jo, tady mám nastavený takhle Fill Red, Opacity, směrné, jo, a Default vypadá takhle. A vlastně zase těma, designera si to nakreslí jak chce a já si nad tím udělám prostě jenom pomocí nějakých názvů ty svoje úpravy. Ten můj filtr vlastně umí ještě jednu věc a to je, že umí řetězit za sebe právě ty jednotlivý názvy. Já nevím, jestli tady rychle teďka najdu. Jo, tady. To je vidět, teda zase trošku přizoomuju. Jo. Fill Red, Mezera, Opacity 50%. Když uděláte v názvu vrstvy mezeru, tak ilustrátor vám tam vysede takový baznech, takový škaredy, závorky, XK, čísla, takový. To je potřeba právě zaznajít, to vyfiltrovat, udělat z toho zase klasickou mezeru, jo, nic víc. A to je vlastně tam jeden ten, z těch filtrů to tam dělá, z toho replaceu. No pak když to takhle uděláte, tak prostě přijdu a už jenom jedu nějakou tady animaci, prostě si tady třeba mám tam nastavenou mám tam nějakou třídu, jestli scale. Pustím ju. Mám do prohlížeče, ježišmarja. To jsem úplně nechtěl ukazovat. Santová pomocnice, no. Mě tam vlítla. A ono jako ono zní jako OK, Bore si napsal filtry, nějaký tam fakt jako vysypaný čaj, find replace. Ono se to dá posunout ještě dál, jo. Ono se totiž dá použít, znáte někdo Cheerio? Kdo zná Cheerio? Dave, super, aspoň někdo. Držíš mě nad vodou. Cheerio, Martin bude mi za chvilku po mně přednášku, nevím kde je, o jQuery. Tak Cheerio je něco jako jQuery nad jakýmkoliv stringem, který je XML. No, vlastně z toho stringu vy si vypreparujete, já vám to ukážu. Vypreparujete kód a jste nad tím schopnější rychleji si hledat ty různé elementy. Jo, není to takovej find, replace, divoké jako tady tohle. Vám to ukážu tady na rychlo v kódu, ať to vidíte, co tím myslím. Jo, Cheerio load, tady si dám ten řetězec, co jsem tam poslal. A teďka si v tom najdu jak kdyby jQuery, meta-rect, devs, image, nazdar, remove. Jo? SVG, tím, že jsem odstranil si všechny ty obrázky a jsem si je dal, ať si mě připojují, takže vlastně já tam nemám žádný obrázek, tak najednou tam potřebuji zpátky nějaký vrátit, tak si tam dám, hele, připojí mi tady obrázek ten na ten, asset najdeš na té URL. Remove, tady nějaký 3D, tam nevím, tady se tam najde něco jiného. A potřebuji si tady přidat nějaký data, atributy pro nějaké moje javascripty, pro nějaké filtrování a tady tyhle věci, zrovna v tomhle konkrétním případě. A vrátím, hele, Cheerio root, tohle, což je tady ten element, ten jeho vnitřní obsah, zmodifikovaný. Tohle už vypadá trošku čitelněji než ty find replace,
A vlastně tohle je jak kdyby ten můj next step, co jsem si vlastně do toho filtru přidal. No a samozřejmě ještě se dá vytvořit filtr na SVGO. Znáte to, task na optimalizaci SVGčka. Tak vlastně uděláte si filtr, nějakou SVGO pojmenujete a vlastně do závorek vy můžete ten filtr parametrizovat. Takže vlastně vy tím můžete předávat parametry tomu optimalizátoru, který je na té druhé straně, který je vlastně ještě o vás vůbec neví. A tím si vlastně připravíte to SVGčko tak, jak ho vlastně chcete a nemusíte s tím designérem nic řešit. To je všechno, děkuju.